Zdravím, dneska na jednu žádost chci ukázat, jak se v rychlosti ovládá Animal Crossing, takže Joy-Cony jsem si teda připojila akorát do gripu, jo, takže je toto stejný jako na konzoli, aby to nikoho nemlátlo, akorát, že místo tohohle toho tam máte vlastně ten tablet, jo, takže to ovládání zůstává stejný samozřejmě. Tak, ve hře pohybujeme se klasicky tady joystickem. Zrovna letí balónek, tak můžeme dojít k němu. Do inventáře tady nahoře Xkem, tady na, takže tady tím horním. Šipičkou tady zase joystickem vyberu si, co chci za předmět. A Ačkem, stejně jako téměř ve všech hrách, potvrdím, co chci. Potvrdím ještě jednou. Tady tím joystickem spodním takhle měním pohled kamery vlastně na tři fáze, takhle víc ze zhora, víc na plocho a úplně na plocho. A když se rozejdu, tak se mi to vrátí do takového jako normálu. Takže když letí balonek, tak si dám na plocho ten pohled, abych ho hezky viděla. Teď ho nevidím, tady. Vlezu pěkně pod něj. A vlastně opět zmáčknutím Ačka vystřelím. To samé funguje například u konívky. Když chci zalévat kytičky, tak zase Xkem nahoře do inventáře. Vyberu si předmět. Potvrdím. A opět stačí zmáčknout Ačko a akce se provede sama. Případně druhá možnost, což se ve hře vlastně otvírá později, tak je, že člověk si může dát tady na ty čtyři tlačítka na tom levém, tak si může dát předměty. Takže pak jenom mačkáním doleva doprava si člověk přepíná jednotlivý nářadí, takže mezi sekirou, prutem. Funguje to i opačně. Takže teď mám žebřík, když jdu dál, sekera, když se vrátím, mám tam zase ten žebřík. Takže se to vlastně vrátí zpátky. Potom později ve hře se otvírá ještě. Tady máme. Tady, když člověk zmáčkne šipku nahoru, tady tu na tom levém, tak se mu vlastně otevře tohleto kolečko toho nářadí a vlastně může si takhle rychle vybrat, co chce a zase potvrdí opět Ačkem. Ačko je univerzální tlačítko tady. A když chci zase schovat to nářadí, tak naopak šipkou dolů na tom levém. Když si chci s někým promluvit, tak zase Ačkem. Pokud tu konverzaci chci urychlit, tak zmáčknu Bčko, on ten text proběhne rychlejc. Takže to můžeme zkoušet u někoho, komu se chce víc povídat. No, když to rychle zmáčknu, tak se mi to rychle. Tak to tam rychle proběhne. A zase šipičkou si vyberu, co chci tomu zvířátku říct. Chci si s tebou popovídat, něco mám pro tebe, nebo ahoj. A zase tímhletím joystickem. Takže popovídáme si. Chce mi dát nějaký dáreček. A můžu to potvrdit Ačkem i tím Bčkem, když člověk to nechce číst nebo neumí, tak to rychle odkliká tím Bčkem. Tak. Chůze normálně, pokud chceme běhat, tak držíme Bčko k tomu. Postavička běhá. Potom, jak je na obrazovce vidět, tak z L, což je tohleto velký vzadu, zadní levý, i v češtině by to tak jako šlo. Tak tady je telefon s aplikacemi a zase člověk si šipkou vybere, co chce. Potvrdí. Pokud chce pryč, zase Bčkem. My tomu říkáme B jako brzda, takže B zpět. Brzda, když si běhá, zase to Bčko. Tady je třeba plevel. Tak plevel
věci ze země sbíráme Y, to je tady ten vlevo. Tady letí motýlek, takže buď přes inventář si vyberu síťku a buď člověk jenom švihne Ačkem, jako u každého nářadí. Nebo pak funguje ještě funkce, jo, když člověk jde fakt jako ten levej joystick malinko jen tak jako tak ona se tak jako šimrají, tak člověk takhle může se lehce přiblížit k broukům a nevyplašit je, po případě s tou síťkou držet Ačko a ten panáček vlastně napřáhne a pak když vlastně držím i ten joystick naplno, tak on nedokáže běhat, jo, je připravený a jakmile pustím to Ačko, tak chytá. Pak tady napravím, zadní pravej, tak tady se přidávají postupně emoce, ale to asi jako pro nějaký začátečníky nebo pro malé děti to asi není úplně podstatná věc. Vlastně každý zvířátko má nějaký emoce, můžete zobrazit, že jste šťastný, aby to povedě, tak se otočím. Nebo naopak, čekání. A vlastně člověk vždycky, když otevře to menu, tak v té dolní liště má napsaný, co to znamená. Takže Y pro všechno. Můžete něco, tady jsou takový jako favorite, oblíbený. Jo, ale když pak dám všechny emoce, tak si tady můžete zase joystickem vybrat, co chcete potvrdit. Pak zásadní věc. Mínusko, tady to nahoře, když zmáčknu, tím se vypíná a ukládá hra. Jste připraveni odejít a zase se vyberete. Ano, chci, nebo jsem to zmáčkli omylem, tak budeme hrát dál. A zase potvrzovat všechno Ačkem. Pod pluskem třeba vůbec nic není, takhle jako běžně, ale co tam je? Tak to, když půjdeme do obchodu. A budeme chtít označovat víc věcí vlastně v inventáři a prodávat. Tak zase Ačkem si promluvíme. Rychle Bčkem můžeme odklikat konverzaci. Chceme prodávat. Zase rychle odkecáme. A vlastně vybereme si tím Ačkem, takhle označíme víc věcí naraz, postupně se odklikáme a tím pluskem právě, což je tam i pod tím napsaný, confirm, tak tím označíme, že chceme prodat všechno. I tenhle ta... Souhlasíme s cenou? Ano, potvrdíme zase Ačkem. A přemýšlím, jestli je tam ještě něco. Pak takový další funkce navíc. Tak je tady klasika tlačítko toho screenshotu. Tady ten čtvereček na tom levém joyconu. Si člověk může udělat fotku. Kdykoliv. Udělat si screenshot. Takže chodíme, běháme, to samý s rybami, chceme zase něco sebrat. Tak Y. Pokud je něco aktivní v inventáři, což je třeba teď ta lahev, tak zase do X-kem dovnitř. Kouknu se co chci, označím si to zase Ačkem, potvrdím, že to chci otevřít. Zase potvrdím Ačkem. Tam nějaký recept, kouknu se, naučit se. Zase můžeme to Bčkem urychlit. A tím to vlastně i odkliknout. Když chceme nějaký ovoce, tak s ním třeseme Ačkem. Ukážu ještě jednou. Kouknu si ke stromu Ačko a ona zaklepe sama. No, nemusí se to mačkat jenom jednou. Takže základ inventář na X-ku, potvrzování Ačkem, Bčkem jít pryč nebo urychlit konverzace a Ypsilonem sbírání věcí.
naopak. Chodí se levým, pravým. Kamera do tří vlastně stupňů, ze zhora normál. Nahoru, na levý čtyřce, pokud člověk chce používat, ale samozřejmě nemusí. Jo, může to vždycky brát přes ten inventář, to nářadí, ale může si vlastně pomáhat šipkama do stran, případně nahoru, kde si z kolečka, ale to se otvírá až po pár dnech hraní, tak si vybírat joystickem, co chci, to, co chci, zůstanu tam, potvrdím Ačkem, dám to pryč dolů, focení, mínuskem, odejít ze hry, uložit, a pak levým zadním, tady jsou aplikace v telefonu, tam klasicky funguje joystick. Potvrzení, co chci. A zase Bčkem zpátky. A pod pravým jsou emoce, zase to samý funguje, zase si vyberu. A to je všechno. Ta hra víceméně sice používá všechny tlačítka, ale spoustu z nich člověk nepoužívá neustále, nebo jo, ale je to takový už, člověk se to postupně naučí, že i ta hra vlastně postupně přidává nové funkce, učí to toho člověka, takže když člověk hraje každý den, tak každý den mu ta hra přidá nějaký tlačítko, naučí ho něco, takže není třeba se toho bát. Jo, tak to tak, no, myslela jsem ve zkratce, ale je to delší, než jsem myslela, ale je to, jsou tam vysvětlený kompletně vlastně všechny ty tlačítka, tak snad to někomu pomůže.